svěží letní ráno rozevírá květy a probouzí život kolem vody. Ptáci vyletují na lov už před východem slunce. Na Mělčinách u písčitého ostrůvku se po ránu koupou a upravují rybáci. Mají hnízda téměř u samé vody. Okolo se brodí pisíci a choněpas a vybírají šídlovitými zobáky drobný vodní hmyz a korýše. Rybák, nazývaný také mořská vlašťovka, hnízdí porůznu na našich rybnících v menších společnostech. Přilétá k nám z jihu koncem dubna na pouhou čtvrť roku. Již koncem července se rybáci houfují a odlétají. Sedění na hnízdě je pro tyto čilé ptáky trochu nudné. Zpestří si je občas přátelským zápasem. Koněpas utíká raději pryč, aby také nějaký klopanec neutržil. Za chvilku se soupeři rozletí a už je zas dobře. Mezi pobřežními travinami hnízdí vodouš rudonohý, rovněž jeden z tažných hostů našich rybníků. Sedí trpělivě a klidně, zřejmě spokojený samotář v úkrytu zeleně. Ptákům, kteří přeletují při jarním a podzimním tahu naše kraje, zalíbí se někdy při odpočinku klidné kouty kolem vod a stává se, že na našich rybnících zůstanou na dobu hnízdění i velmi vzácní hosté. Volavka červená byla u nás dosud zjištěna jen tu a tam, když zabloudila na přeletu. Zprávy o jejím uhnízdění byly nedoložené. Až v poslední době byla objevena ve státní přírodní rezervaci u Třeboně malá kolonie hnízd červených volavek. V husté vegetaci na bažinách si ukrylo několik párů hnízda a šťastně vyseděli mladé. Mladá volavčátka připomínají pradávné, podivné ptakoještěry. Thank you.
Plevelné rybky tvoří asi polovinu kořisti, kterou červené volavky přinášejí mladým do hnízda. Jinak bylo v potravě zjištěno hodně myší, žab a větších brouků. Péče o mladé se zúčastní i samec a pravidelně samici střídá. Při silném slunci chrání staří nedopeřená mláďata před úžehem. Kolonie červených volavek u nás šťastně vyhnízdila a je možno předpokládat, že se u nás usadí tito krásní a vzácní hosté i v příštích letech. Na Třeboňsku jsme objevili jedno ještě větší překvapení. Volavka bílá k nám zabloudí jako exotický host velmi vzácně, jen na přeletu. Podle spolehlivých zpráv byl spatřen nebo uloven jednotlivý kus za posledních 120 let celkem jen 12krát. Hnízdění tohoto zatím jediného páru je ornitologickou senzací. Drobný pěvec, strnat rákosní, ani netuší, jak vzácné má sousedy. Dospělá volavka je jako menší čáp, jenže je čistě bílá, bez černých krezeb. V našem hnízdě byly 4. To je tak nejobvyklejší počet mladých. Vzácně jich bývá i 6. Nejbližší hnízdiště bílých volavek jsou na Velikých jezerech v Rakousku a Maďarsku. Bělostním volavkám se u nás dařilo výtečně a chutnala jim dobře potrava z třeboňských močálů. Skrmilo se u nich něco drobných rybek, spousty myší, hmyzu a žab. Přesto můžeme jen stěží doufat, že by se tito potulní vzácní hosté z jihu u nás pravidelně usídlili. Ale už samo první jejich hnízdění slibuje, že cílevědomá péče našeho státu o přírodní památky přivede postupně do naší přírody další vzácné a dosud nevídané osazenstvo.